Ahoj, jmenuji se Ráďa, je mi 1,40 a jsem youtuber. Tak jsme se tady sešli, my všichni youtubem povinní. Dnes si ukážeme, jak po domácku vyrobit realisticky vypadající hovno. Ahoj, jmenuji se Tomáš, je mi 37, čerstvých 37, i když jsem se narodil v Československu, se mi nedávno smál jeden sen, ale lepší, než se narodit v protektorátu Čechy a Morava, jsem říkal, anebo v císařství Rakousko-Uherském. A jsem? Co vlastně jsem? Realisticky vypadající hovno. Což je realisticky vypadající hovno? Zlej na mě je. Já nevím, co jsem vlastně z profesí jako. Jsem Magnusek. A tohle je moje pozvánka na film Šoky a Morty dvojtečka Poslední velká akce. To je film, kterým se mi splnil obrovský sen. Konečně jsem hrál nějakou fakt velkou roli v něčem jiným, než je můj vlastní film. A tenhle sen mi splnil režisér Andy Fehu, kameraman Kuba Ševčík a producenti Vratislav Šlajer, Jakub Košťál a všichni ty skvělí lidi, kteří na tom pracovali a další a další. Myslím si, že to pro ně z začátku nebylo úplně asi jednoduchý, nebo doufám si říct, že si museli říkat, jak to dopadne. A jsem hrozně rád za to, že mě přizvali do party. Film vstupuje 5. srpna do kin a já vás na něj všechny zvu. Hraju tam figuru, kterou jsem si přál hrát celý život, protože vždycky, já miluji americký animáče, všechny ty Krůcovy, Dobu ledovou, a vždycky jsem si přál hrát nějakou figuru, jako je v Době ledový třeba Sid, nebo v Autech Burák. Aby to byla postava, tak nemůžu nikdy hrát prince já. Ale můžu hrát nějakého takového šmrksu, který chodí okolo a pouští pořád nějaké hlášky. A to se v tomhle filmu podařilo a já jsem za to hrozně vděčný, fakt za tu roli. A jsem taky vděčný za vaše reakce, co mi píšete na Instagram, na Facebook, na e-mail. A moc vám za to všechno děkuji, protože ta role je pro mě zkrátka historická. Takže přijďte od 5.8. od 5. srpna v kinech po celé České republice film Šoky a Morty, Poslední velká akce, ve kterém hraju figuru Radomila. Ten film je božský. A možná právě proto, že jsem tam dělal hovno. Tak přijďte. Byla jste zde zavražděná? Mám strach trochu, Martine. Ticho, buď už. Stoupá do něj, je z něj médium. Cože? Co děláš? Posílej něj, toč to, toč to. My jdeme na Moravu točit nevěstu, babičko. To je hezký. Co to je? Nechápem, proč to nemůžete točit za světla. Protože vy neduchové spějí. Nestřílej, prosím tě, ne, nestřílej. Pánové, to nejsou hračky. Let's go.